Iveta Bartošová, česká zpěvačka, celebrita, osobnost. Jejíž jméno a zejména osud hýbe médií a veřejným míněním dodnes, i když od jejího nečekaného úmrtí uplyne už takřka 10 let, tedy devět let. Iveta Bartošová zemřela v dubnu roku 2014 ve věku pouhých 48 let. Krátce po oslavení svých 48. narozenin se rozhodla sama odejít z života, z tohoto světa. Ten osud byl uh, dramatický. Dá, dá se říci, že ona si žila svůj český, respektive americký sen a konec byl dramatický, smutný, i když mnohými trochu očekávaný, že to prostě nemohlo dobře skončit. Její život byl jak horská dráha. Pojďme se na to aspoň trochu podívat, už s nadhledem, tak deseti let od doby, kdy Iveta Bartošová odešla. Já jsem ji znal. Znal jsem ji velmi krátce, ne moc dlouho, řádově rok, kdy tady účinkovala na Barandově. Několikrát jsme se viděli a působila na mě jako nešťastná hodná holka. Ne možná nějak zvlášť, nechci říct inteligentní, to ne, inteligentní byla, ale někdy jsem měl pocit, že nevidí za roh, že plánuje jenom na jeden tah. Nevím, Iveta Bartošová pocházela z dvojčat. Narodila se v roce 1966 v Čeladné u Frýtku Místku. To je nádherný kraj, mimochodem té Čeladné. Je nádherné golfové hřiště, takové ty wellness rezorty. Lidé si tam jezdí odpočinout. Na severní Moravě je Čeladná de facto klenot. Iveta Bartošová vlastně patří do takové té zlaté generace zpěvaček z Ostravska. Vemte si to, Hanna Zagorová, Marie Rotrová, Věra Špinarová, Iveta Bartošová, to jsou uh, dámy, zpěvačky, které ovládly celorepublikovou nebo celostátní pop music a show business a pocházely z Ostravska. Ona studovala gymnázium ve Frenštátě pod Radoštěm. Ještě jsem zapomněl říct si má sestru, říkal jsem, že je z Dvojčat, Ivanu, Ivana a Iveta, se narodili v dubnu roku 1966. Gymnázium studovala ve Frenštátu pod Radoštěm a v Ostravě chodila na tu Lidovou konzervatoř, to znamená, učila se zpěv. A už tehdy se snažila prorazit, učinkovala v různých takových těch dívčích souborech a v Ostravě a tam na Frideckom místecku vystupovala. Takový zlom nastal v roce 1983. Ona se účastnila už tehdy jako 17-letá dívka, 16-17-letá dívka různých pěveckých soutěží, ve kterých vystupovala a, a tak střídavě úspěšně. Že by porážela svoje vrstevnice nebo v takových těch talentových soutěžích, jak se jmenovaly, loutna a podobný, že by odskočila od ostatních a byla považována za mimořádný talent, Ona... Uspěla v roce 1983 v Jihlavě v soutěži Mladá píseň s tehdy taky začínajícím zpěvákem Petrem Sepéši. Ten byl o trochu starší než ona, Petr Sepéši, no jasně, to, to je ten chlapík, do kterého se bláznivě zamilovala, dokonce spolu sdíleli domácnost, přestěhovala se kvůli němu do Prahy, tady na zahradním městě spolu měli byt. Mimochodem Petr se péši chronicky podváděl, jako kdyby tohle její neštěstí, dá se říci na muže, už začínalo tehdy kdy, s jejím prvním chlapcem, s jejím první velkou láskou, s kterou uspěla v té pěvecké soutěži. Upozorňuji, že to bylo v roce 1983, to znamená Ivetě Bartošové bylo 17 roku. Ten jejich román, který vlastně je skloňován do dneška jako zázračná láska, jako velká láska Ivety Bartošový trval necelé dva roky. Petr Sepeši zemřel v roce 1985, kdy i Bartošové bylo pouhých 19 roku. Dokonce po smrti Petra Sepešiho se zjistilo, že má syna. Ano, skutečně má syna, kterého počal z jednou ze svých faninek za zády Ivety Bartošové to je testy ukázali samozřejmě, že je to jeho syn, je také dědicem jeho práv, ale to sem do příběhu Ivety Bartošové příliš ne, nepatří. A Iveta Bartošová tehdy s ním naspívala ten jako hit, který provázel celý život a do dnešního dne ho slyšíme v rádích. Knoflíky lásky, to byl jejich duet, který a, přetrval de facto 40 roků. Takhle to je. Poté Iveta Bartošová, kdy odešla do Prahy, tak účinkovala se skupinou Balet, Kroky, Františka, Janečka. Pochodem tam byli i s tím Petrem Sepéšim, chvilku. Pak zakotvila ve stáji Ladislava Štajdla. Pochodem jedna z kapel, kde ona vystupovala, jo, se jmenovala DR IBB. víte, co to znamenalo? Dara Rollins i Bartošová band. Opravdu, tehdy vystupovali společně s Darou Rollins, Darinka Rollinsová, tehdy byla mladinká dívenka. Vemte si, že ona byla takřka o deset let mladší než Iveta Bartošová, no tak byla mladinká dívenka. Vetě Bartošová bylo něco okolo 22, 23 a 20 roku a Darince Rolincové, tehdy to byla hvězdička, kterou vytáhl Jiří z Možek a ten duet s Karlem Gotem. Mimochodem ten duet, který napsal Jiří z Možek a Zdeněk Rytíř, to byl největší hit Karla Gota vůbec a samozřejmě i Darinky Rolincové. A v tehdejší době vystupovala tedy Ivetou Bartošovou. No tak dovedete si představit, co tyhle dvě dámy způsobily mezi svými fanoušky. Ladislav Štajdl byl další osudová láska Ivety Bartošové, v té době Iveta Bartošová zářila. Ona se stala zlatou slavicí. Ano, nabourala ten letitý triumvirát Marika Gombitová, Hana Zagorová, Helena Vondráčková. Bylo to takové překvapení, kdy se stala zlatou slavicí. Tuším, to bylo v roce 86 nebo 87. stejně jako když třeba Dalibor Janda vyhrál Zlatého Slavíka, nebyl to Karel Gott, jo? překvapení. Karel Gott to tehdy nesl velmi nelibě, to, že Dalibor Janda vyhrá za týho Slavíka. Nevím, jak libě nesli vítězství Ivety Bartošové, ty tři dámy, které si tak jako mezi sebe nikoho moc nepouštěly. Ale Iveta Bartošová se stala fenoménem. Těch hitů, které naspívala, bylo poměrně hodně, ale byly to takové jednoduché, Písně, které ona ozvláštnila tím svým jako jasným hlasem. Ona měla velmi krásný rozsah a krásný hlas. Na české zpěvačky až vlastně nečekaně. Jo. Měla prostě čistý, krásný hlas. Samozřejmě ve vyšším věku a po té, co její eskapády životní alkoholí zcela evidentně poškodili, už tak krásně znělý nebyl. Ale najděte si schválně na YouTubeu nebo na Spotify nebo někde na nějaké platformě její starší písně z těch 80. let. To byl prostě nádherný hlas, tak. To byla její kariéra, no. Po roce 1989 samozřejmě ji pronásledovalo to, co všechny ostatní zpěváky pop music. Ten náhlý pokles zájmu o její hudbu, o vystoupení a tak. To bylo celkem logické. I Karel Gott tehdy uvažoval, že dokonce, že emigruje. O tom se mluvilo a psalo, že emigruje. Že najednou po něm není taková poptávka, že najednou není tak nekriticky zbožňován, protože do České republiky se nahrnuli CDčka a rozhlasové stanice se uh, předháněly, která bude hrát modernější, novější hit americké, německé, britské produkce a tak. A najednou čeští zpěváci byli tak trochu upozaděni. Říká se, že definitivní uh, jako rehabilitace těch normalizačních zpěváků, mezi které samozřejmě Iveta Bartošová patřila. Znamenal až rok 1998 a Nagano, jo, kdy, kdy, naši zlatí hoši, nositelé asi největšího sportovního úspěchu, který jsme tady zažili, nebo nejoslavovanějšího sportovního úspěchu, vítězové olympijských her v Nagánu v hokeji, naši zlatí hoši si pouštěli v šatně Michala Davida a pak na těch oslavách se na, na pódiu střídali tyhle ty hvězdy, včetně tady Michala Davida a tak, protože ty oslavy trvaly dlouho. Říká se, že až tehdy byli rehabilitováni a je pravda, že normalizační hvězdy Helena Vondráčková, Hanna Zagorová, Karel Gott, Iveta Bartošová, mohl bych pokračovat, vlastně po tom krátkém útlumu zase plně zářili. V tom útlumu na začátku 90. let... Se ukázala jedna věc. Jo. Určitá naivita Ivety Bartošové a určitá neschopnost předjímat, co je bulvárně zajímavé, co není bulvárně zajímavé, co způsobí skandál a co nespůsobí skandál. Jsou lidé, kteří se snaží udělat skandál jenom proto, aby na sebe upozornili. A Iveta Bartošová už od začátku 90. let de facto byla pronásledovaná bulvárem. Ona měla zvláštní přitažlivost pro čtenáře bulváru a zvláštní naivitu při komunikaci s bulvárem. Bylo strašně snadné z ní zmanipulovat, přesvědčit jí, že jí chcete pomoci jako novináři, že jí uh, pomůžete a jenom když vám řekne to nebo ono, a ona to udělala. A pak se divila, že druhý den byla na titulní stránce v nějaké skandální pozici, ve skandálním spojení, nějaký výrok a podobně. A tohle se opakovalo pořád dokola. Já vydávám bulvární časopisy, včetně třeba časopisu Sedmička a do víme, že titulní strana s Ivetou Bartošovou funguje. Hlejte, to není jenom o obsahu těch věcí, to je určitý chemii mezi, nebo těch věcí, myslím, to, co člověk řekne nebo podobně. To je určitý chemii té osobnosti, tak, jak ji lidi vnímají, bez ohledu na to, co zrovna říká, protože není propíranější osobou, v bulváru než Iveta Bartošová a schválně se podívejte na internet třeba v Blesku nebo v nějakém bulvárním časopise, kdy naposledy byla Iveta Bartošová na titulní stránce. To bude třeba měsíc. I když už deset let, takřka deset let tady není. Ona si samozřejmě za to mohla sama. Vědělo se, že nezřízeně pije. Jo, to se samozřejmě vědělo. Její alkoholismus byl poměrně známý Bohužel si to neuvědomovala, že má takový problém s alkoholem. V závěru života už bylo vidět, že tím alkoholem je poškozená. Hůře mluvila, nepamatovala si věci, byla zcela evidentně nervově labilní. Já samozřejmě nejsem lékař, jo. Nejsem. nemůžu vědět, jestli to byl důsledek nezměrného požívání alkoholu, ale spíše si samozřejmě myslím, že ano. Ona tomu bulváru chodila naproti svými vztahy prapodivnými, neschopností se usadit, či případně skrýt a žít normální život. Jo. Byl to skandál na skandál. Jejimi, jejím životem prošla celá řada mužů. Ti osudový muži, které jsem zmínil, Ladislav Štajdl a, a Petr Sepeš, i ty jsem zmínil, ale mezi její partnery patřil, já nevím, Jiří Pomeje, Zdeněk Podhůrský a, a pak, a pak, jo. A celá řada dalších uh, lidí, kteří byli poměrně normální, dá se říci, nebo žili normální život. A pak se na ní lepili podivná individua. Jo. Třeba Domenico Martucci, nebo Martucci, nebo jak se to vyslovuje, to je nějaký Ital, který se zcela evidentně chtěl na Ivetě Bartošové zviditelnit. Z nějakého důvodu chtěl být celebritou. Já nevím, uh, pamatujete si teď na uh, někdy před rokem, nebo kdy vydala Dom, Dominika Gotová eh, nějaký duet s jakýmsi Italem, který tady v Praze provozuje obchůdek eh, s potravinami italskými. No, Naspíval ho jenom proto, že dostala peníze a ten Ital se chtěl proslavit. Úplně stejně procházeli postelí eh, Ivety Bartošové lidé, kteří se na ní chtěli nějakým způsobem přiživit, nesnad finančně, ale... Ale mediálně. Tady ten Ital, ano, ten ji táhl uh, do Itálie už v době, kdy byla zcela evidentně v těžkém stavu, myslím, stav její nemoci, ten alkoholismus. A zavolal si k tomu Blesk, <laughs> který tam fotil v nelichotivých uh, pozách, kdy zcela evidentně mimo sebe ležela někde na pláži. Pozvali si Blesk k domu jeho rodičů a podobně. Uh. Zavolali si k tomu Josefa Richtáře, což byl ten její poslední manžel, další člověk, který se na ní chtěl nějakým způsobem zviditelnit. Těch lidí, kteří se na ní chtěli zviditelnit, byla celá řada. Pamatuji si jakýsi člověk jménem Zdeněk Macura, který byl přesvědčen, že ji týrá a zažila s ním taky nějaké příšerné, příšerné zážitky. To, to byla celá řada lidí, kteří strašně ublížili. A ona ten, svůj osud utápila v alkoholu a jak jsem říkal, skončilo to špatně. V roce 2014 na kolejích Česko -Budě Praha České Budějovice mezi Uříněvsí a Kolovraty skočila pod vlaka, to svoje trápení ukončila. Mně to bylo tehdy hrozně líto, pamatuju si do, dobu, nebo ten den, kdy, to, kdy mi to volali, pamatuju si, že to bylo v Bráníku, řídil jsem auto a říkal jsem, to není možný a pak už toho byly plná, plná média. Já nevím, jestli dopodrobna popisovat její eskapády z muži. Jo? Existoval chlapík jménem Tříska, který někam unesl a údajně tam měl znásilňovat opakovaně a chránit ty před nějakými marťany, nevím. To jsou takové zv zvláštní věci. Každopádně s Ladislavem Štajdlem měla syna. Syn Artur, o kterého se starala. Žili v Uhříně vsi sami a Ar Artur s ní asi neměl jednoduché dětství. Jo? Maminka jako pila nebo vystupovala a tak, ale star snažila se o něj starat. Sdíleli spolu, společnou domácnost a svých mateřských povinností se nikdy nevzdala nebo nesnažila se to přehodit, odevzdat děcko k výchově mamince nebo říkat do novin, že se stará o syna přitom bych se vědělo, že bydlí u, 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 u prarodičů a podobně. Jo, otec Ladislav Štajdl, já nevím, já jim do toho vztahu samozřejmě nechci mluvit. Ladislav Štajdl zemřel před několika lety také, jako následek prodělaného covidu, ale pravděpodobně jí pomoci mohl. Byl to otec jeho dítěte. Co se mezi němi dělo, to nevíme. Každopádně je asi škoda, že s Ladislavem Štajdlem nezůstala, protože jsem přesvědčen o tom, že pokud by s Ladislavem Štajdlem zůstala, pokud by, pokud by, kdyby, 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 víte, jak to je, tak by možná Iveta Bartošová měla jiný osud, ale jiný osud neměla. Mimořádně talentovaná zpěvačka, jedna z těch ostravských věží, jak mi říkal Jiří Zmožek, ostravské věže tedy. Já jsem k ním přiřadil Ivetu Bartošovou, ale Jiří Zmožek říkal Věra Špinarová, Hanna Zagorová a Marie Rotrová. Tak já k ním přiřazuji ještě Ivetu Bartošovu. A když jsem říkal kdyby, kdyby, kdyby s Ladislavem Štajdlem, tak říkalo se, že Ladislav Štajdl trval na tom, že bude žena v domácnosti, že omezí to vystupování a že se bude starat o Artura a bude se starat o domácnost. Jinými slovy, Ladislav Štajdl říká se, dal Ivetě Bartošové obrazně řečeno už na krk. Buď budeme tradiční rodina, to znamená, já mám právo vystupovat, jezdit po večerech a tak. A ty budeš doma, starat se od syna a čekat, až přijedu. A půjdeme od sebe. Iveta Bartošová tehdy asi přemýšlela a pak se rozhodla, že ne. Že tuhle roli tradiční ženy nepřijme, že chce vystupovat a vplula do prostředí pražských muzikálů. Tehdy v Drákulovi to byla její první role, tam měla dvoj roli, A pak šla z muzikálu do muzikálu, vystřídala všechna, Pražská muzikálová divadla, a to byla taková její, dá, dá se říct, závislost v těch 90. letech, kdy to prostředí pražských muzikálů, divadla jako Hiberny a Broadway a další a další a další, ji vtáhly a ona asi zahodila svoji příležitost mít tedy normální rodinu výměnou za to, že omezí vystupování nebo ho úplně zruší. Volila muzikály kterých uspěla. Na Bartošovou v muzikálech se tady chodilo, ale víte, světská sláva, polní tráva, muzikál se odehraje a diváci jdou domů celkem spokojení, zaplatili si svůj lístek a po, té, kdy herec nebo zpěvák sundá kostým, no tak má zase ten svůj osud. A ten její osud byl nešťastný, Takhle to bylo. K životu i ty Bartošové se už více asi říci nedá. Mohli bychom pokračovat dalšími partnery, který, kteří prošli jejím životem. Já nevím, Michal Penk, slavný zpěvák, a další a další. Víte, na mě působila jako nešťastná holka, ale jenom z počtu partnerů, a, z divokosti jejího života, nestálosti, jak ve vztazích, tak v dalších věcech. A, Ivety Bartošové v uvozovkách také asi bylo dost. Víte, každý má život takový, jaký si ho udělá. Samozřejmě, že nás nějakým způsobem limitují naše možnosti, ať už vzdělání, talentu, možnosti, které nám dali rodiče, peněz a tak dále. Ale Iveta Bartošová měla celý život před sebou, měla před sebou zářivou mnohaletou budoucnost, která možná mohla být srovnatelná, já nevím, s Marii Rotrovou, Helenou Vondráčkovou, Karlem Gotem a další. Ona sama si zvolila divoký život, který skončil špatně. De facto v bídě, ve srovnání s podobně úspěšnými kolegy, de facto v bídě, po boku podivných mužů a nakonec na kolejích v Hostivaři. Nebo v Úřínivci. A úplně na závěr, abych tady jenom nebyl smutný, tak se podívejte na ten optimističtější pohled na Ivetu Bartošovou. Pojďme se podívat na pár jejich písniček, respektive výseku jejich písniček. Já. obraz nezhasil, lásku mám.